Ahoj, tady je Cyklon a vítám vás u dalšího videa. Omlouváme se zase Strixem za menší prodlevu mezi videama, každopádně už jsme zase zpátky a myslím, že teďka bude zase o něco víc času na videa, takže se určitě je na co těšit. Každopádně pojďme se do toho pustit. Dneska jsme tady u tutoriálu na software Serial pro Arduino, což je docela praktická věc, jak brzy uvidíte, protože možná se vám to ještě nestalo, ale hádám, že pár lidem už se jí stalo to, že tady na Arduino Uno potřebovali více seriálů. No jelikož tady Arduino Uno má pouze tady jeden seriál, nebo respektive hardwareovou podporu seriálu, tak víc než jeden seriál z toho úplně nevytáhneme. No a od toho je právě knihovna software Serial, která ten seriál zařídí s nějakýma limitama. A samozřejmě už jenom tím, že je to seriálové, softwarově zpracované, že to není hardwarově, tak je to mnohem pomalejší a tak, ale zkrátka dostaneme mnohem víc, dostaneme možnost si přidat další seriál, tak to řeknu. A když se tady podíváme přímo na stránky Arduina, tak vidíte, že i tady přímo píšou, že to má určité limity, že například pokud používáte více těch více seriálových portů nebo jakoby objektů, tak jenom jeden může přijímat data naraz, že jich nemůže víc fungovat naraz. To je kvůli tomu, že všechny fungují na časovači, na interruptech, takže kdyby fungovaly zaraz, tak se to prostě pokazí. Pak tady vidíte, že to funguje jenom na určitých pinech na různých deskách, to tady nebudeme číst. No a pak tady vidíte, že nějaké desky podporují třeba jenom nějakou maximální rychlost a tak dále a tak dále. Každopádně furt si myslím, že to je pořád docela dobrá knihovna, nebo jakoby ta funkce, že je velice dobrá, protože na to, abyste měli prostě více seriálů, tak kupovat třeba kvůli tomu celou velkou desku Megi je docela zbytečnost, si myslím. A použít tady prostě nějakou knihovnu je velice jednoduché. Ta knihovna se prakticky ovládá a funguje úplně stejně jako normální seriálová knihovna od Arduina, takže je i velice jednoduchá na použití a myslím, že si hned můžeme ukázat, jak to vlastně funguje. Takže tady na zapojení vidíte, že tady mám 1 atmegu. A ta v programu bude tady pod tím programem, který je vpravo. A to říkám v uvozovkách slave, jakoby ten, co prostě poslouchá příkazy. A ta je naprogramovaná teda tím programem vpravo, jak jsem řekl, jsou tady 2 ledky. A seriálem je připojená na piny 11 a 12 této atmegy a ta už je naprogramovaná tady tím programem vlevo, jak vidíte. Takže když bychom si nějak rychle rozebrali celý ten program té atmegy napravo, tak vidíte, že tady vytvořím nějaký znak, nějaký char, nastavím tohle vlastně, jo pardon, to je ještě jeden starší program, to tam nemá vůbec nic co dělat, každopádně to nevadí, to na funkčnosti nic nemění, takže tady nastavím 2 výstupy, to jsou vlastně tady ty 2 ledky, červená a zelená. Potom tady zapnu seriál, normální hardwareový, na této atmeze bude čistě hardwareový seriál. No a tady v 8 vlastně kontroluji, jestli něco přišlo. Pokud přišla 0, tak zapnu 1 ledku, vypnu 2, pokud přišla 1, udělám to přesně naopak. A pokud přišlo cokoliv jiného, tak všechny nebo obě 2 ledky vypnu. Potom když se podíváme na 2 atmegu, která je tady už v té desce, tak vidíme, že tady máme include software seriál knihovny. Potom se tady vytvoří objekt software, nebo vy si to můžete pojmenovat jak chcete, ale vytvoří se objekt té knihovny, kde řeknete, které piny chcete použít jako RX a TX, je to přesně v tomhle pořadí. No, dále tady vytvoříme zase proměnou charu, nějaký příkaz a v setupu tady inicializujeme jak hardwareový seriál, což je tady tento, tak softwarový a potom tohle to tady bylo taky čistě pro debugovací účely, to tam ani nemusí být. Toto taky ne. To se omlouvám. A každopádně to tady vůbec nic nedělá, ani žádnou nějak funkčnost to neomezí, takže o to se nějak bát nemusíte. A potom, když se podíváme dál do programu, tak uvidíte, že je tady opět kontrola toho, jestli něco přišlo na seriál. Tady mluvíme o tom hardwareovém seriálu. Pokud ano, tak to zapíšeme do té proměnné, do toho charu, který jsme si vytvořili. Pro jistotu to ještě jakoby pošlu zpátky, abych viděl, jestli to opravdu nějak došlo, nedošlo, co jsem poslal a tak dále.
A pak je tady jednoduchý switch, který rozhoduje o tom obsahu toho charu. Pokud jsme poslali R, tak to tím software seriálem pošle jedničku. Pokud jsme poslali G, tak to tím software seriálem pošle nulu. A pokud jsme poslali cokoliv jiného, tak to pošle to, co jsme poslali jakoby z počítače do toho hardwareového seriálu. Takže program je velice jednoduchý a já myslím, že si můžeme přímo ukázat. Když tady teďka zapnu seriál, to zní trochu zvláštně, už moc krát jsem řekl slovo seriál, každopádně nevadí. A teďka vidíme, že nesvítí nic. Když zmáčknu R a pošlu ho, tak se vlastně to R-ko pošle přes hardwareový seriál do této Atmegy a tato Atmega to R-ko vlastně nějak zpracuje nebo vidí, že ho přijmula a díky tomu, že je to R-ko, tak tady v tom switchi tím softwarovým seriálem, co jsou tady tyto dva piny, pošle jedničku. Takže pojďme to poslat. Vidíte, že se nám rozsvítila červená. Když pošleme naopak Gčko, tady dáme G a pošleme, tak vidíte, že se rozsvítila zase zelená. Když napíšeme cokoliv jiného, nějaký prostě nesmysl, tak vidíte, že se lidky vypnou, to je kvůli tomu, že když se pošle cokoliv jiného než 0 nebo 1, tak se všechno vypne. A zase takhle to můžeme prostě opakovat do nekonečna. R-ko, G-čko, R-ko, G-čko, klidně několikrát po sobě G-čko, to nic jako extra neudělá. A myslím, že tohle by mohlo sloužit jako docela dobrá ukázka toho software seriálu. Jak vidíte, tak to ovládání je opravdu úplně identické, jak toho hardwareového seriálu. Můžete dát serial.print nebo print line. Je tam prostě, je to prakticky úplně identické jako normální seriál. Asi to bude trošku omezenější, že tam nebudou například všechny funkce, nejsem si jistý, jestli to má třeba nějakou podporu stringu nebo tak. To byste se museli podívat na stránky Arduina. Každopádně i tak si myslím, že je to knihovna, která docela zaslouží mít jako nějakou pozornost, protože se může často hodit. No a to by bylo asi teda k tomuhle tutoriálu všechno, nebo návodu. Já doufám, že se vám líbil, pokud jo, tak určitě zase se nebojte se něčeho zeptat, pokud jste něčemu nerozuměli nebo tak, popřípadě dejte určitě like nebo i odběr a uvidíme se zase u dalšího videa, takže zatím ahoj.